Ahoj, vítám vás u mikrofonu s Chocákem, tohle je mikrofon, já jsem Chocák a do dnešního dílu jsem si pozval Michala Morávka alias Pufu. Michal je parkourista, trenér a v poslední době je to člověk, který se hodně intenzivně věnuje urbexu a tvoří z něj super videa. Probereme s ním jeho cestu parkouru, která začínala na žíněnkách v lese, pokračovala přes trénování v gymnastické hale až po vedení kroužků a vyhrávání parkourových soutěží. Navážeme na to, proč si koupil dřív než auto vůbec elektrickou motorku a proč s ní začal dělat nějaký content. A došlo taky hlavně na urbex, na opuštěný továrny, starý podzemní bunkry, rozbořený vily, to, co všechno Michal potkal při jeho dobrodružstvích a proč se vůbec rozhodl tyhle ty videa začít dělat. Takže jestli vás zajímá, co se skrývá za dveřmi opuštěných míst a proč tam někdo vůbec dobrovolně leze v konverskách, poslechněte si tuhle novou epizodu, jdeme na to. Míšo, Majku, Pufo, Michale, nazdar. Čau Honzíku. Čágo. Prosím tě, my už se známe nějaký pátek a já mám hnedka na začátek připravenou záludnou otázku. Au. Co by dělal Míša, kdyby nedělal parkour? To je dobrá otázka. Jako nad tím jsem přemýšlel. Říkám si asi, že bych dělal to, co jsem vyučený, což je kuchař. Takže nevím, něco svýho bych si možná otevřel. Asi tak. Možná bych to směřoval tak. A říkal jsem si na starý kolena, že možná i něco takového udělám a otevřu třeba něco v gastru. A chtěl bys zůstat tady v Liberci? Těžko říct, ale Liberec mi je blízký a mám ho rád, takže asi jo. A kam tvoje dušička směřuje jako v gastru? Aby to byla kavárna a pečení, nebo restaurace, nebo bufet, nebo palačinkárna? Důležitý samozřejmě dělat to od srdce, že jo. A co mám rád, třeba různý minutky, anebo hambáče, toasty a něco svýho prostě takového rychlýho vymyslet. Jo. Takže máme takový krásný oslý můstek k tomu Míša, vyučený kuchař, který vůbec nevaří kromě toho, že vaří sám pro sebe, aby mu rostly svaly. No. A co jsi dělal po škole? Jak ses vůbec dostal k parkouru? Kdy to začalo? Pojďme trošku rozebrat tu cestu. Možná už i ten počátek toho parkouru. Já vlastně trénuju od 12 let. Já jsem koukal, než jsme začali, já jsem si našel, že jo, nejstarší video na YouTubeovém kanále, prostě 13-15 sekundový nějaký. Jasný. A to je, koukal jsem, že je to nahrávaný 12 nebo 13 let zpátky na YouTube, což ještě, že jo, vůbec neznamená, že v tu dobu si začal trénovat, takže od 12 let. A teďka jenom ti je? Už. Bude mi za 4 dny. 31. Už to je tady, 31. Krize to znamená středního věku. Od 12, 19 let, přesně super. Tak. Já vlastně i to mám vytetovaný tady. Celkově ty tetování jsou jako, co pro mě dost znamená, že mám tady vlastně rok narození a mám tady i když jsem začal vlastně s parkourem. Hustý. Takže začal jsi od 12 let a jak to šlo? No, možná bych se dostal i k tomu, jak jsem začal skákat, protože v tu dobu, že jsme neměli internet, nic takového, takže VHS, DVD, klasika, nevím v dnešní době, jestli se to ještě jede, možná jo. A můj taťka vlastně kupoval filmy, různý filmy, horory a akční filmy, komedie, cokoliv. To stálo asi 49 korun vždycky v takovém tom papírovém obale, jasně. A teď, že jo, já jsem byl v pokoji s bráchou a najednou mamka přiběhla, hele, to by se ti mohlo líbit. Nějaký akční film a využívají tam něco, nevím, prostě utíkají po střechách a skáčou tam a že jo, ty seš takovej, lezeš furt po stromech, tak se na to pojď podívat. A od té doby vlastně mě to tak nějak jako začalo zajímat. Ani nevěděl jsem, jak se to jmenuje vlastně v tu chvíli. A pamatuješ, nebo víš, co to bylo? Pamatuješ si to? Ten film? No jasně, Okrsek 13. Okrsek toho. 13, oldschoolový lidi vědějí prostě. Kdo ví, tak jenom pro vás Okrsek 13 je film, ve kterém působí vlastně jeden ze zakladatelů parkouru David Bell a je to film, díky kterému začalo v České republice dělat parkour snad každý druhej, možná každý první. Jako. Kromě toho asi Jackie Chan a takovýhle další musí být. To muselo být. Hele, Jean-Claude Van Damme, to byla moje srdcovka. Jo, provazy dělal ve vzduchu, otočky, kopy. A samozřejmě i ty Japonci a tyhle ty filmy jako asijský, tak prostě super, že jo, tam různá ta akrobacie a ty kopy, tak to samozřejmě mě bavilo. Mm-hmm. Takže jsem to tak nějak kombinoval, ale nevěděl jsem, co dělám ve finále v tu chvíli. Až pak nějak vlastně po základní škole, myslím, že jsem zjistil, jak se to jmenuje vůbec. Jo, že
se tomu říká parkour a v tu dobu ještě jsme tomu říkali parcour. Já si pamatuju, když ke mně to jako došlo, tak to bylo, už začala jako éra YouTube a byly přesně prvních pár videí parkour a pak nějaký ještě free running a bylo to oddělovaný a něco bylo z Francie a něco bylo z Ruska, že jo, Oleg tamhle někde na hřišti. Jo, to byly dobrý začátky, no. Přesně vidím ty videa a vlastně časem pak, když jsme měli jako notebook, brácha měl notebook, tak mě jsem tam na něj pustil, tak vždycky, než jsem šel trénovat ven, tak muselo tam být nějaký video. Bylo jenom pár videí, že jo, na tom YouTube, ale bylo to super a to, že jo, prostě úplně kostičkovaný, žádná skoro kvalita, skoro nevidíš toho člověka, že něco dělá. Já vím, že jako pro mě to ten začátek přesně bylo plácnu 5 videí na celém internetu a který jsem měl nakoukaný dokola, ale stejně jako po každý ti to dalo něco novýho, nebo i když to viděl po 10., po 20., tak si řekl, tak a teďka zkusím tohleto, protože to předtím už jsem vyzkoušel, nešlo mi to. Jo, v tom videu vždycky byla do toho nějaká ta písnička, to tě taky úplně nainspirovalo, že jo, a já jenom taková story, když byl ten okrsek 13 a my ještě, že jo, neměli ten internet, tak tam byla ta scéna běhací, jak tam utíká, vyrazí ty dveře, že jo, a teď on začne utíkat po těch střechách. Tak tahle scéna, třeba jsem ji přetočil 30krát. Jo, najednou ten film jede po tu scénu a vždycky jsem to musel vrátit úplně. A inspirovat se, teď ta dobrá písnička do toho. Jo. Ale tip pro vás, pokud neznáte okrsek 13, jsou 2, 2 už je nic moc, ale 1 okrsek 13 originál, puste si to, fakt to bude stát za to. Přesně tak. Dobře, trénoval jsi nějakou dobu, pak se díky tobě postavila Home Credit Arena a gymnastická hala. To asi úplně ne, ale jsem rád, že jsem tam skrz kámoše vlastně zjistil, že je nějaká taková gymnastická hala, protože dřív jsem se odvážil tak na salto dopředu, že jo, trénink v lese, žíněnka, prostě jehličí, kůra, co se najde, nějaký mech. A pak vlastně teď mám okno, jo, že jsme byli s kámošem na táboře, to nám bylo tak 14 let a já jsem tam zkoušel to salto dopředu a on říkal, hele, až přijdem na tábor, tak já tam vylezu na plot a skočím z toho salto. Tak jsme tam přišli, borec vylez nahoru, úplně jak z nějakého akčního filmu, skočil backflip a já úplně wow. Jsem říkal, to potřebuju umět, kde se to naučil a tak. A on říká, hele, v Liberci je gymnastická hala, Gymlib, takže až přijedem, tak tam můžeme skočit. Stojí to 50 korun na hodinu. Zlatý časy. Takže. Hele, já si pamatuju, vedle Gymlibu je judistická tělocvična a já, než jsem začal dělat parkour, tak jsem přesně jako celou základku 8-9 let se věnoval judu. A my jsme měli povinně po každém tréninku od nějakého věku, aby jsme neměli jenom to judo, ale samozřejmě nějakou kondici a posilování. Tak se tam trenéři dohodli, že po našem tréninku, když skončíme, půjdeme vedle do té gymnastické haly a oni tam mají, že obrovskou molitanovou jámu a vysoký strop, třeba já nevím, 10 metrů minimálně, protože mají tam i závodní trampolíny, aby si lidi neuflikli hlavu. A že jo, mají tam ten velký provaz natažený přímo nad tou molitanovou jámou. My jsme tam šli a hele, kluci, povinně musíte všichni 3krát aspoň vylízt prostě bez přírazu, bez nohou nahoru. Takže je tam jenom jedno lano, když leze jeden, všichni ostatní můžou sedět a koukat, anebo aspoň dělat nějaký blbosti, takže přesně jako to bylo super. A pak, když jsem skončil s judem a nevěděl jsem co a jak, v celý prvák jsem tak nějak nevěděl, chodil jsem na boulder a na horolezení a pak jsem si říkal, jednou jsem říkal kámoši, hele, oni jako v té gymnastické hale, tam vlastně mají tohle a tohle, tak jdem se tam kouknout. A já jsem nevěděl, že mají nějaký jako otevřený hodiny pro veřejnost. Prostě jsme tam šli na blind a zrovna to bylo jako, říkám, dobrý den, bychom sem chodili s judem líst, nemohli bychom si jít zaskákat. Oni, no, jako za půl hodiny tady začíná veřejný skákání, tak přijď. Takže jsme půl hodiny počkali venku a vrátili jsme se tam a byl to teda jako to okno a úplně mě to nadchlo a koupil jsem si permici hned přesně na 10 stupů a 2krát týdně pondělí, středa, to byl ten začátek. Jo. A to byl jaký rok? Ale to byl rok 2010 pro mě. Jo, no tak to jsme možná i v tu dobu jsme se tak nějak poprvé Já myslím, že jsme se tam pak začali tam potkávat, že přesně, hele, Míša byl ten divnej kluk s těma monstrama a viděl jsem na Facebooku. Máš ještě svoji legendární plechovkovou sbírku někde? Kamaráde, je to ve sklepě. Jej. Je to v pytli, je to ve sklepě a tyjo. No, víš, kolik jsi jich měl? Jakože jako různých druhů, nebo kolik v té sbírce? Jo, hele, jestli by se to mohlo blížit, jakoby těch druhů, třeba
v té sbírce celkově můžu mít, já nevím, tak 200 plechovek, ale myslím si, že třeba 500 jsem měl. Masakr. Jako. Jo, jako, kromě parkouru se Míša nabíjel, jak vidíte tady, monstříky, krásný monster, ale tak to byl, že jo, Crazy Wolf a všechny, já mám pocit, že to byla snad všechny značky, ale hlavně Monster od začátku. No právě, že ne. Já jsem začal, pamatuju si svůj první energetiák, nepijte to, kdo to nepije, nepotřebujete to. Já nepiju třeba kafe, takže prostě piju tohle z toho. Mám to takovou náhražku a už to není ani tak, jako že by mě to povzbudilo, ale tak jako dostanete to do té pohody. Mm-hmm. Jo. A můj první energetiák, ty byl ve 4. třídě. A byl to hell. Jo, jsem šel Číňanovi dolů a my jsme tam byli jak Alenka v říši divů, úplně takových věcí tam, že jo. No a říkám si, co to je, že to zkusím, no a od té doby jedeš. Jo. A fakt za ten život jsem vystřídal takových druhů. Nikdy jsem dřív jako nebyl usazený vyloženě na nějakou značku. Jo. Rád jsem experimentoval, zkoušel a až pak nějak časem, tak všichni vědějí, zelený monstřík originál, to je prostě pecka. Jestli chcete udělat Michalovi radost, kupte mu karton. Přesně tak, ale musí to být půl litr, protože pak dělají ještě ten větší s tím uzavíráním. A to ani nevím, ty jo. Ten není až tak dobrý. Aha. Jo, ten chutná, jak já nevím, má nějakou prostě jak zvětralej, nevím. Ale tohle to je symfonie. Takže nejseš tým bílýho monstra, jako všichni hypujou a to. Hele, takhle. Já se v tom nevyznám, ale vím, že prostě jako na TikToku, na Instagramu všichni jako jo, jdeš do posilky, dej si bílýho monstra na nakopnutí. Jasně, bez cukru, že jo, a to je prostě trendy mezi mladejma. Pro mě je tohle z toho number one, prostě zelený originál, top. Ale pak, když si dám třeba zerovku, tak asi mi je jedno jakou. Jo. Nemám rád takový ty citrusový a tak, jo, ale ten bílej je dobrý, růžový, to bych tady mohl jmenovat až do aleluja. Jo, ale tohle je top. A takže sbíral jsi vlastně každou novou příchuť, kterou si vypil? Nebo jsi tam měl prostě 20 zelených? Ne, vždycky od každého jenom jedna a různý třeba edice, jo, že těch zelených jsem tam měl, já nevím, i třeba 10, ale různých vydání. Jo, všechno bylo jako unikát. Jo, hustý, přesně tak. Hustý. Tak teď už je to schovaný ve sklepě. Přesně tak. A ještě si pamatuju jednu věc, když jsme s kámošem jezdili dřív do Prahy. Zjistili jsme možnost jezdit do Prahy, tak jsme se dohodli, že jednou pojedeme do Candy Storeu tam. A to už je taky strašně dávno, jo? To je, když jsme prostě začínali pít ty energetiáky. A jeli jsme tam vyloženě jenom kvůli tomu, že si jdeme nakoupit různý nový druhy prostě tady těch energetiáků. Kolik jste tam nechali? Tyjo, jestli v tu dobu to mohl být litr. Jo. A to byl nějaký Ghostbusters a takovýhle prostě fakt různý zajímavý prostě plechovky, který jen tak neseženeš. No. Ale teď, když se na to podívám, tak je to úplná blbost. Hele, každý má nějaký svůj takovej ten ne koníček, ale to slabý místo, pro tebe to jsou energetiáky. Jo, to je podpásovka. No. No dobře, hele, tak potkávali jsme se oba dva v Gimlibu, nějakou dobu jsme tam trénovali, já jsem byl víc přesně na ten pure parkour, jo, musím to dělat jako v tom filmu, hlavně abych mohl před někým utíkat přes zítky. Míša, ten byl zase víc přes salta, je to tak? Ale ze začátku právě taky, ten čistý parkour mě bavil, přeskoky z výšek extrémní, čím větší, tím lepší, tyjo, ale prostě ty kolena musí to přežít, jako, ale pak časem jsem napojil tu akrobaci, no a teď tak nějak, hele, jako, ne, že bych vyloženě něco měl radši, asi tak nějak rád to kombinuju. Čistý parkour. Vím, že byla doba, a nevím, který rok to bylo, ale přesně jako v český a obecně i v celosvětové parkourové komunitě se to rozdělovalo na ty parkouristy a na ty akrobaty, freerunnery a přesně jako, hele, ne, já neudělám salto, to je proti mojí filozofii, protože zakladatelé řekli, že máš dělat tohle a radši místo toho udělám 30 kliků, protože to je lepší pro tělo. Jasně. Ale pak mám radost, nebo jako tak pak už i já osobně chvíle jsem takový vyhrocený byl, pak se to prostě slilo a hlavně si užívat ten pohyb a to, co tvoje tělo umí a tak. Kdy jsi, jak to pak mělo? Ty jsi pak začal dělat trenéra v Gimlibu a pak teprve kroužky, nebo co bylo dřív? Ale úplně prvotní byla spolupráce s Větrníkem. Dům dětí. Jo, to je pravda. Já jsem, sorry, ti skočím do řeči, jasně. Já jsem taky vlastně měl svůj první kroužek ve Větrníku. Kdo nezačínal s parkourem ve Větrníku v Liberci, jako by nebyl. Takže měl kroužek. Jasně, no, tam jsem vlastně začal, ani nevím, tak nějak, myslím, že ještě v tu dobu přes moji přítelkyni jsem se k tomu dostal, že tak nějak měla kontakt na nějakou paní, co dělala v tom domu dětí a mládeže, že jo.
A bavili jsme se, že prostě já dělám ten parkour, jí se to líbí a dětem by se to mohlo líbit, tak bychom mohli začít něco vymýšlet. Něco takového. Takže vlastně jsem se do toho dostal, takhle, to byl můj první kroužek, co jsem tam vedl, hodinový, vždycky jednou týdně. Prostě v takový garáži skoro, jo, jedna koza, kožená žíněnka, lavička, bedna, myslím. Jako mě to tam strašně naučilo pracovat nejenom jako učit ten parkour jako takový, ale obecně ten přístup k těm dětem a vůbec jako nad tím přemýšlet, protože si pamatuju, měl jsem tam prostě 2 bráchy, který jeden tam chtěl chodit a druhej ne, ale máma prostě doma řekla, že jako si nebudeš vymýšlet, ať vás dám všechny na jedno místo a pak si vás hezky vyzvednu. Takže jako víš, takový ten přesně to, co tě štve, když chceš ty nadšený děti chceš učit a pak tam máš toho někoho naštvanýho, kdo tam sedí za trest a prostě já nechci dneska, nechci a nějak se si snažíš rozhýbat, že jo? Jo, ale postupem času já vlastně teďka dělám to trenérství tak nějak 11 let už, bych řekl. Jo, tak nějak to bude. No a to tě prostě naučí, jak psychicky jako pracovat s těma dětma a celkově i tady na ty případy se připravit a tak, no. Jo, tam je důležitý, že jo, mít trpělivost a hold prostě nenechat jednoho, aby zkazil pak tu lekci pro všechny ostatní, že jo. No. Jo, a v dnešní době teď ty děcka mi přijdou ještě trošku víc rozlítaný než dřív, kdysi a víc si vymýšlej a tak. Takže je to samozřejmě těžší a když člověk přijde domů, tak není jako fyzicky utáhaný, ale spíš psychicky, jo, vyčerpaný, že. A pro moji stranu je to ještě těžší, že jo, protože já jsem jakoby introvert, takže zalezlej v tom svým, že jo, a teď najednou musím být že jo, otevřenej, což jako mám taky rád, jo, v tu chvíli, ale pak večer to samozřejmě na mě trochu dolehne. Jo. A u kroužku je to ještě dobrý, že přesně máš hodinu a půl a pak jdeš domů, ale když jsou přesně letní kempy, kam jsme jezdili, jasný, že jo, tak tam seš těma dětma týden zavřenej a prostě musíš od rána do večera, než jdou děti spát. No. Přesně tak. OK, hele, větrník. A pak... Po větrníku, hele, tak nějak jsem začal, protože v tu chvíli vlastně jsem se i tak nějak jako hledal, co budu dělat, protože já jsem chvíli vařil po škole, jsem dělal ve Zlatém lvu tady v Liberci, tam jsem dělal půl roku, pak skončila smlouva, takže už jsem tam prostě nezůstal, nepotřebovali mě a tak nějak jsem byl v tu chvíli na pracáku, což bylo tak nějak v 18, v 19. A měl jsem vlastně 3 brigády v tu chvíli. Ráno jsem chodil do Teska. Jo, to si pamatuju, vykládat zeleninu a samozřejmě těší nějaký ty piva a ty vody a tak, že jo, práci. Pak jsem jezdil na stavbu, mezi tím jsem dělal větrník a navazoval jsem tak nějak novou spolupráci s tím Gimlibem. Jo, že tam jsem byl jako trenér, vlastně vedl jsem tam nějakou přípravku, pak vlastně po čase i parkour. A v tu chvíli myslím, že tak nějak jsem začal navazovat nebo rozjíždět svůj kroužek, protože teď už bylo víc jakoby možností, nebo jak to říct, nebo víc dětí, kteří by chtěli i něco dělat. Víc jakoby nabídek, dá se říct. A já jsem chtěl rozjet ale něco svýho úplně. Jo, vždycky jsem to měl, jakoby, když jsem pak začal ten první kroužek, tak to byl můj sen, mít něco vlastního. A vlastně nebejt jednoho chlápka, co mi v tu dobu hodně pomohl a vlastně mi pomáhá doteď, tak bych myslím, že to sám asi od sebe ani nerozjel, protože jak říkám, moje introvertní povaha v tu dobu byla hodně špatná, takže jako ta průbojnost byla minimální. A on mi vlastně pomohl, že kdybych chtěl rozjet něco svýho, tak pojďme do toho a vlastně Renda, to si taky pamatuješ. Vím, právě, jako čekám, kdy řekneme jeho jméno, ať ho neschováváme za chlápka. Přesně tak. Vím, no. Co se týče Gimlibu, já vím, že jsem ti pak strašně záviděl to, že přesně tam si můžeš chodit jak chceš a máš volno a nemusíš platit za vstup a nemusíš tohle a tohle. To bylo jako super. No a co tě bavilo na Gimlibu nejvíc? Tyjo, no. Volný čas pro sebe? Samozřejmě, že jo, jako vždycky jsem se těšil na ten svůj trénink, jo, a v tu dobu, když to řeknu blbě, mladý, dravej, že jo, tak samozřejmě na tohle jsem se nejvíc těšil, ale vůbec jsem byl rád jako za ten kontakt a příležitost vůbec jakoby s nima spolupracovat a že vlastně něco, k čemu jako vzlížím i teď a vidím to, že to je prostě dobrý, tak to, že mi dali tu šanci vlastně s nima spolupracovat, takže celkově tu spolupráci čehokoliv, i těch workshopů a prostě ten jejich zájem a ta důvěra ve mně. Tam je důležitý to, že vlastně v tu dobu, kdy my jsme prostě začínali a dělali tyhle ty věci, tak jsme taková ta
první vlna, nebudu říkat ta úplně old school, první, co už jsou parkouristi před 20 lety, ale prostě snažíš se to dělat nejlíp, jak umíš, přesně žádný návody a tutoriály, co jsou dneska už na internetu, nevybyly, a když se ti povedlo dohodnout vlastně nějakou takovouhle spolupráci, práci jenom díky tomu, že jsi prostě chodil ven skákat přes lavičky, tak je to jako úžasný a vlastně si tím na jednu stranu plníš svůj sen. Přesně. Na druhou stranu je to strašně těžký, protože právě nikdo před tebou to nedělá a nevíš, jak by se to ideálně mělo dělat. Jo, furt se jako člověk hledá, že jo, ale tak nějak už mám trochu svůj jakože styl zajetej. Řekl bych, že jako děcka jsou šťastný, snažím se samozřejmě tak nějak jako vyhovět všem, že jo, aby to fungovalo, starat se o všechny, jako i když to je skupinový trénink, tak se snažím furt jako hodně individuálně k ním, aby každý prostě byl tak nějak spokojený. Jo, a tak no. Když odhlídnu od trénování dětí a přihlídnu k trénování Michala, nejzajímavější Blend 42 Vodka Parkour Cup soutěž, nebo respektive takhle, co Michal a tvoje soutěžní kariéra? Spousta lidí v parkouru totiž přimhouřilo oči, respektive odvracelo hlavu od toho, že parkour není o soutěžení, ale máš soutěžit sám se sebou a být lepší než ty včera. Jasně. A ten freerunning, jako ta akrobacie do toho přihodilo víc těch věcí, což dneska už je to zase úplně někde jinde. Zrovna teďka aktuálně stříhám video z mistrovství České republiky v parkouru. Okay. Ale co byl tvůj první nějaká soutěž a pak největší úspěch? Vybaví se ti to? Určitě, hele, já jsem vždycky byl soutěživý, strašně. A myslím si, že to mám i doteď. I když to umím trošku už víc potlačit, ale strašně jsem neuměl prohrávat. Samozřejmě dost lidí neumí prohrávat, že jo. A rád jsem se i jako, jak to říct, porovnával, i když můj pohled je furt takovej, že každý prostě umí něco, nějaký, není tenhle prostě nejlepší, furt každý prostě umí něco. Ale samozřejmě chtěl jsem si sám sobě dokázat a i jako ostatním ukázat ten můj styl toho tréninku, léta, prostě toho trénování. A myslím si, že první mohla být ta vodka, ta Blend 42, já už ani nevím, jak se to přesně jmenovalo. Tehdy to bylo takový jako velice kontroverzní, protože prostě alkohol, vodka, jasně, je to něco cool, je to spojení s parkourovou disciplínou, která je cool, dělají mladí lidi, ale bylo to takový kontroverzní, takže půlka český parkourové komunity od toho ohlížela pryč, že vy jste hovada, na druhou stranu zase to přineslo nějakou popularizaci, ale vím, že pak už to nepokračovalo, že to bylo pár, jako ten jeden cup, to byla liga asi 4 nebo 5 závodů a pak to vyústilo v nějaký finále. Bylo v každém městě vlastně, po celé České republice, myslím, že jich bylo nějakých 8 a vlastně to velký finále pak bylo první 3 místa, což byla moje velká inspirace, že poletíš na Santorini, na vlastně tu největší parkourovou soutěž. Red Bull Art of Motion. Což myslím si, že to bylo asi to, co mě nejvíc táhlo, abych se zúčastnil. No a jaký z toho měl feeling? Jak na to vzpomínáš, na první soutěž? Hele, tak nějak jako je to těžký vystupovat před těma lidma, nebo bylo to v tu chvíli, teď už je to pro mě v pohodě, jako i za tu dobu, což tahle soutěž mohla být jaký rok 2017, 16? Já si myslím, že možná ještě dřív. Přesně takováhle nějaká éra, cca 10 let zpátky. Byly tam vlastně 2 soutěže, že jo, byl speedrun a style. Já jsem prostě na ten style, ale samozřejmě vždycky jsem zkusil speedrun, ale v tu danou chvíli já prostě neumím tak rychle běžet, abych se uměl soustředit a překonal to co nejrychleji přes ty překážky. Takže spíš ten style, protože jsem se snažil být samozřejmě vždycky kreativní v tady těch věcech a to jsem zároveň asi odbočil, ale jenom to dořeknu, že vlastně přes tady ten style, myslím, že v Liberci jsem se vůbec neumístil, byl jsem ještě v nějakých městech, ale ne ve všech a musel jsem nazbírat nějaký body. A v Plzni jsem vyhrál best trick a i style, že to je dohledatelný i na mém YouTubeovém kanále, že vlastně z těch soutěží, že jsem některý i vyhrál, což mě potěšilo a samozřejmě mě to dalo jakoby jako důkaz toho, že asi na to mám prostě. Jasně. Jo. A že se můžu asi odbočit už k jiným soutěžím, protože jasně. Tady už jsem se nedostal dál. Tam to nevyšlo a Řecko ti ulítlo. Vlastně teď jsem si vzpomněl.
velký finále bylo v Praze. A v ten den já, dement mladý, prostě jsem si usmyslel, že poběžím 2 soutěže. Možná ty jsi tam byl taky zrovna. Bylo Imakon, ten jsem běžel ráno a odpoledne. To byl první Imakon, to bylo v době Imakonu, tak to byl rok 2016. Zrovna včera jsem koukal na videa a první Imakon 2016. No. Já si vzpomínám, že jsem měl záda v háji, to mě zlobily ty nervy v zádech, nějak spodek zad mě zlobil. A já si prostě usmyslím, že tak dám 2 soutěže. 2 soutěže v jeden den, nice. Takže ráno jsem zaběhl ten Imakon, tam jsem se kvalifikoval a večer už s těma bolavejma zádama, kde jsem nemohl skoro zvednout nohu, tak jsem běžel ještě ten style, že jo. No ve stylu tam ani nevím, jak jsem se umístil, prostě nedosáhnul jsem na to, abych mohl letět. Možná jsem byl nějaký 4., 5., teď nevím přesně, nechci kecat. No takže tohle mi uletělo, ale zkušenost dobrá. A pak vlastně ten Imakon, tady ten zrovna si ani nejsem jistý, jak dopad. Já mám pocit, že tam nebylo v semifinále a finále, tam jste byli rovnou vás 6, že jo, jako takovejch. A teď si nejsem jistý, myslím, že ti to uteklo, že tam byl, nebylo to ono. Kulda, Péťa Hubka a ještě někdo to tam... Jo. Tom Čapek možná, myslím. Tyhle ty 3 na prvním. Nechci kecat, ale takhle nějak myslím, že ti to uteklo, ale my jsme ti tam fandili, všichni liberecký 4 lidi, co tam byli. To je super, toho si vážím vždycky. Jo, hele, to byla nejlepší akce. No a od soutěží pak vlastně, jestli se můžu ještě odpít, ještě mě napadá, že jo, na Slovensku. Pak vlastně byl rok, tohle to mohl být 2016, 2017 a pak byl rok 2018, 2019 a ten byl pro mě nejúspěšnější. Ten vlastně to jsem vyhrál i ten Imakon, který se pořádal v tom Red Bull Max Paceu. Jo, takže tam vlastně velký finále proti Sebastianu Dratvovi v tu dobu, že jo, dobře prostě skákal, že jo, ty flipy, my jsme s Márou dětkem na něj ještě zhlíželi dost. No, takže ten jsem vyhrál, když to tam vyhlásili, tak to si pamatuju, že jsem mu pustili slzu. A i na Slovensku. S Márou jsme se zbalili batůžky, jeli jsme vlakem Trenčín, do Trenčína. Jo. A slovenská freerun family, nebo jak to měli kluci? No jo, freerun Slovakia. A pak to byl Born to Trick vlastně. A změnili to na Born to Trick. A vlastně ta akce se jmenovala, že Born to Trick Challenge. Byl tam workout různý jako odvětví. A 2018, což mám taky na YouTube, tak tam jsem taky vyhrál, což jsem nečekal vůbec. Ale vím, že já jsem se podíval na porotu a byl tam Vadim Olejník z Ukrajiny workouter, což ten jede taky takový stylovky dost na hrazdách. Pak tam byl Stas Lacdan, ten si říkám dobrý, tak trošku hardcore, ale taky potřebuju tu kreativitu a pak ještě nějaký, myslím, že asi Slovák to nějaký hodnotil, teď se nejsem jistý přesně. Takže od každého jsem si je trošku analyzoval a říkám si, co by se mi mohlo líbit. Tak jsem tam udělal srandu, trošku těžší triky a tak. A nakonec vyhlášení večer a Michal Morávek vyhrál. Výborně. Je pravda, že i ten vývoj těch soutěží kor u toho stylu, že jo, se posunul. Dřív to bylo každému porodcovi se prostě všichni porodci hodnotili jako celý ten tvůj run, celý ten tvůj běh, co předvedeš, jak se jim to líbí. Dneska, když se dělají stylový soutěže, že jo, tak je tam třeba 5 porodců, ale každý má na starosti jenom jeden jako faktor. Že jo. Někdo má na starosti jako tu kreativitu, někdo má na starosti bezpečnost, někdo má na starosti plynulost, jestli jako to na hezky navazuješ. A vím, že tam je právě x dalších a pak se to musí spojit, všechno smíchat dohromady a vyprdne ti z toho to, kdo to nejvíc jako zabije. Že už to není o tom, že si přesně můžeš vytipovat, aha, tamhle ten porodce dělá rád stojky, tak tam udělám stojku a pak tamhle ten rád, já nevím. Možná i kvůli tomu jsem prostě vyhrál, ale jo, jako je to dobře, že jo, ať aspoň je to líp prostě hodnocený. A pak si přestal už to vyhledávat, nebo už tě to přestalo bavit, nebo si řekl, vyhrál jsem, dobrý, stačilo? Nějak v tu chvíli jsem asi přestal jezdit na ty soutěže a nějak jsem spíš jenom radši trénoval v okruhu kamarádů, anebo i sám prostě jsem si zalez a trénoval. A spíš bych řekl, že se v tu dobu i rozjeli víc ty kroužky, takže jsem investoval víc času do té práce a tak. A pak na nějaký ty soutěže jsem asi ani neměl chuť. Jo. Ono jako, pokud to není o tom, že přesně jako jediný tvůj zdroj příjmu z parkouru budou vyhrávání soutěží, což právě není, máš tady vyhrávání soutěží, vedení kroužků, což je asi takový to nejvděčnější, nebo dělání právě vystoupení a show, který taky děláš, že jo, tak pak prostě holt se pustíš do něčeho jiného a stačí, no.
A vím, že se vrátím ještě k Randovi, že jo, tak vím, že přesně ti pomohl rozjet kroužky, nějakou dobu jsem tam chodil i já, rok, 2 ti pomáhat a trénovali jsme spolu jako děti a pak tam bylo období pojďme dotáhnout americkou značku Take Flight parkourového oblečení, to nám jako, že jo, to byl, na jednu stranu to byl sen, respektive to bylo zase Take Flight, jedna z prvních parkourových oblečení, značek, která na světě vůbec existovala. Američani s tím přišli, na jejich videa, na jejich YouTube jsme koukali a vlastně oblíkali v tu dobu ty nejlepší parkouristy z celého světa, nejenom jako v Americe, že jo. A pak jo, jasně, že to přišlo o x let později, ale mít tu možnost tady být toho součástí bylo super. Myslím, že každý máme minimálně jedno jako video, že jo, na jejich YouTubeovém kanále. No a to bylo zajímavý. Máš ještě, já třeba osobně ještě ten baťoch, který už máme tak 10 let, možná to bylo zpátky, tak ten baťoch furt mám a nosím. Doma nosím ještě tričko, máš taky ještě zbylý nějaký oblečení? Jo, mám, no a samozřejmě pak jsem jich dost věnoval jako na kroužkách třeba do soutěží a tak, protože si říkám, že pro ně to bude mít větší jakoby hodnost cenu, jako když jsem byl mladší, že jo, tak být sponzorovaný prostě něčím takovýhle, tak to byl splněný sen, že jo. No, je pravda, že vlastně, že jo, postavení dalšího biznisu parkourového na merči a oblečení a každý tým, který byl trochu známý, si začal dělat trička a náramky gumový a nálepky, tak se to líp prodává těm dětem, který na tebe vzhlížejí, že jo, takže nebudem říkat, že ani takhle my jsme to nedělali. A když máš vybudovanou základnu na těch kroužkách, který znají tebe. A vlastně pak nevím, pak to šlo už nějak dolů, protože jsme se tomu my nevěnovali, Renda taky to nedělal, ten má svoji práci a svoji firmu, že jo, a tak nějak to pomalu, ale jistě uvadlo a uchladlo. Ale za mě to byla taky fajn kapitola, prostě i takový to, máš splněno, že vyhraješ nějakou soutěž, já jsem nevyhrál, ale aspoň jsem se dostal do finále v Imakonu taky, jako ve skillu, reprezentuješ nějakou značku, kterou si x let obdivoval a doufal, že někdy třeba by ses tam do toho mohl dostat do toho týmu. No, takže jako a pak máš možnost předávat spoustu zkušeností nový generaci, že jo, to jako. Jo. A o historkách z letních kempů a ze Zohyrů bychom tady mohli udělat 3 další speciální epizody. To jo. Jak vypadá teďka tvůj osobní nějaký trénink? Nebo tvoje rutina? Respektive takhle, ještě jedna velká kapitola, ke který jsme se nedostali, od parkouru k trampolínám a trampolínovému centru. Tyjo, vlastně jo. Tam možná začalo i víc těch kroužků, protože myslím, že v tu dobu jsem jakoby přestal pak víc ty kroužky v té gymnastické hale, protože přišla tahle nabídka, bude se stavit první trampolínový park v Liberci a tyjo, taky story, že já jsem dřív odsuzoval strašně trampolíny. Já jsem to nesnášel, víš, jakože skočit na zemi, prostě backflip a tak, jo, dobrý, prostě, jakože prostě parkour, že jo, ale na trampolíně to umí každý prostě na tý to nebudu dělat, víš co, je to měkký, to není ono, prostě my jedem prostě na tvrdo. No a co byla ta původní tam? Jak jsi k tomu dostal, přesně jako omezil si kroužky v Gimlibu a přišla nabídka do Urban Jump Areny. No jednu dobu, že nějak dostali ode mě jakoby tip na mě, nevím, jestli mě našli, nebo prostě vyloženě dostali. Já jsem tě neprásknul. Děkuju. tak rovnou mě oslovili, hele, tady ve Starý Besedě máme v plánu postavit jump arénu, Urban Jump Arénu, a jestli bych tam nechtěl dělat šéf trenéra, mít zároveň trenéry pod sebou a pak už se to nabalovalo všechno, že? Takže jsem říkal, že jo, to je dobrá příležitost, takže jsem s nima začal spolupracovat a byl jsem tam jako jejich trenér, ale zároveň i sám za sebe. Jo, takže že ti dali jako prostor tam víct svoje vlastní kroužky. Samozřejmě dělal jsem i jejich kroužky, ale pak po čase tam byly nějaký dohody, že jsem tam mohl i víc něco svýho. Jo, takže byl jsem tam prostě na veřejnost jako trenér pro ty lidi, ale zároveň na soukromí lekce, vlastně na všechno, co si vzpomeneš. No jo, to vím, že pak Míša, co odsuzoval trampolíny, pak každý druhý video na Instagramu bylo trampolína! Klasika. Jo, ale to bylo prostě to moje staré myšlení a to je taky, když se podívám zpětně, nechápu to. Jo, ono nemá cenu se zlobit sám na sebe, já vím, že jsem taky přesně jako nadával na lidi, co dělají, já nevím, salta zbytečně navíc, kde nemusej. A teď ještě pořád, a to je asi tím, že už jsem prostě starý a už tolik, už vůbec teďka netrénuju, a když vidím, co je teďka v módě, v tom freerunningu, takový ty flipy mimo osu, tak už mi to přijde takový
Mně osobně se to nelíbí, jsem proti tomu takovej jako... To je ten new school prostě a jako mě úplně taky ne. Přijde mi to jako takový přehrocený, ale OK, asi se to bere, jako úplně nějak to neodsuzuju, ale není to můj styl. Můj šálek to rozhodně není, protože když to prostě neumíš přetočit přes tu hlavu, a tak to nepočítám jako salto a neberu to, že to něco umíš. No, do toho bych se nepouštěl radši. Ale tak trampolíny ti asi dali hodně, co se týče právě jako nějaký orientace ve vzduchu nebo takovýhle věcí. Určitě. A právě i možnost toho trénovat, protože na té zemi prostě, když fakt trénuješ tvrdě, jsi vyčerpaný prostě z toho mnohem víc, než z nějaký trampolíny. Takže já jsem říkal, že trampolína je taková odpočinková. Chci si zatrénovat, ale jsem unavený, dám trampolínu. Jo. Ale jo, naučila mě hodně věcí jako a další jako orientace ve vzduchu a tak prostě. No a pak jsi řekl, že pořád máš spoustu volného času, tak si Míša pořídil elektrickou motorku, je to tak? Ty se strašně dlouho vyhejbal řidičáku, že jo? Jako protože nechtěl jsi ho, nebo jsi ho nepotřeboval, protože si všude došel pěšky, nebo jak jsi to měl? Ne, že bych ho nechtěl, ale tak nějak říkám si, v tu dobu jsem to měl docela blízko všechno a nepotřeboval jsem to asi úplně. A zároveň nechtělo se mi to všechno dělat, ty zkoušky a tohle, co si říkám, hele, jako nepotřebuju to, ale když se podívám zpětně, tak prostě nechápu, že jsem to neudělal hned na začátku. Což je vtipný, když máš bráchu, který prostě se věnuje autům, driftuje a takovýhle věci dělá, tak bych čekal, že přesně naskočíš hnedka na jeho vlnu. Hlavně měl jsem z toho respekt, víš, já jsem nikdy nějak předtím v tu dobu neřídil a s taťkou, jestli jsem řídil jednou jako malej a brácha je prostě extrémní nervák, jo, my když jsme sedli spolu do auta, on říká, jo, dobrý, tak se půjdeme projet. A mně to nešlo prostě. A jak on viděl, že mi to nešlo úplně, ty necítíš, že vykopáváš tu spojku, hnedka říkám, ne, já jedu pomalu, jak můžu, pomalejš už to nejde. Já ani nevím, co znamená vykopávat spojku. Takže borec, tyjo, jsme tam na sebe křičeli, že jo, dva cholerici úplně extrémní. No, takže jsme si pak zase hnedka přesedli a prostě jak mi to nešlo řídit, že jo, neřídil jsem pořádně, já jako to přiřazování, nešlo mi to, že jo, tak jsem se toho bál, měl jsem z toho respekt a říkám, když to nepotřebuju, tak to. Ale samozřejmě řidičák už mám a nedám teď na to dopustit. A máš manuál nebo automat? Mám manuál a nechtěl bych nikdy automat. Fakt ne. Mě baví řídit, baví mě řadit, hrát si s tím autem, baví mě to mega. Jo. Já z respektu jsem prostě udělal úplnou lásku k tomu. Jo, to je dobrý. Mě to vždycky taky bavilo, ale od té doby, co jezdím jako na natáčení po celé republice, tak ty dlouhé jízdy s automatem jsou jako skvělý. No ale co ta elektrická motorka? No hele, já ani nevím, jak prostě jsem mohl mít takový nápad, že to mohlo být asi, to bylo na pomezí, když jsem si dělal ten řidičák, jo, takže to bylo asi v 26, jo, a viděl jsem nějaký videa, úplně to začalo letět na internetu, na YouTube, borci prostě jezdili i po sídlišti, všude možně nějaká elektrická motorka, Suron, a že prostě to vypadá jako kolo, ale je to úplně super hravý, tyjo. A říkám, čím víc videí jsem viděl, tím víc jsem si říkal, že to potřebuju. Jo. A říkám, že by to bylo dobrý, prostě, že se můžu podívat i na některé ty místa, kam se třeba jen tak nedostanu. No, takže jsem hodně dlouho zvažoval, až prostě jsem si řekl, že to prostě potřebuju a koupil jsem si jednoho Surona, i když tu základní verzi, ale prostě tady ty elektrické motorky jsou extrémně drahý, že jo. Já taky po nich pokoukávám, láká mě to, ale říkám si, ne, nemáš to kam dát, bude to sranda, ano, ale prostě kup si barák, kup si zahradu, kup si garáž a pak to bude super. Hele, teď mám stejné myšlení, v tu chvíli jsem byl úplně nějak, já nevím, do toho tunelový vidění a prostě cítil jsem, že to potřebuji a zároveň jsem to využíval i na ten content. No, ty jsi právě jako z toho udělal, že jo, to už bylo období TikToku a dalších věcí, tak to byl čistě samostatný TikTokový profil, dělal jsi to jenom na TikTok, nebo jak jsi to měl? Přesně tak, no, říkal jsem si, že ten TikTok bych chtěl na něco jiného, než na to skákání. Na skákání budu mít Instagram, tam už je nějaká i komunita, že jo, ta skákací a ten TikTok prostě, že je novej, tak samozřejmě sdílel jsem ze začátku skákací videa, až pak přišel ten Suron. Takže jsem tam rozjel s tím Suronem, že jsem se projížděl různě do lesů, nějaký challenge, že jo, skákat na tom. Já všechny jizvy, co mám na těle, jsou z kola, jo, takže zajímavý nápad koupit si Suron, když vím, že budu prostě furt padat. Ale vím, že jsi měl aspoň tu helmu, takže... Jasně, jako bezpečnost nade vše, brejle, všechno, jako ono i bez toho by to nešlo. Jo, takže jsem vlastně
dělal různý jako sám pro sebe výzvy na tom Suronovi a natáčel jsem to, což vlastně mělo i dost úspěch a rozjelo se to na tom TikToku. A pak jsem to spojil se svojí další jako vášní, co mám už odmala. Mm-hmm. Jo, dost lidí si myslí, že třeba jsem začal nějak teď nedávno, ale fakt už jako s bráchou jako malí jsme takhle jezdili, tak jestli to můžu říct. Ještě máme čas, ještě bych se k tomu dostal později, ale právě by mě zajímalo, se Suronem jezdil jsi jenom jako po okolí Liberce, nebo jsi přesně jako naložil ho do vlaku a odjel někam, protože dojezd to má asi, já nevím co. Psaných 100, ale jasně. Řekl bych tak 70, 80. Podle toho, jak moc to hrotíš. To má různý ty režimy, že jo, ten základní, co mám já, má ekorežim do 50 km a sport režim tam je psaných 75 a jel 84. Cože, 74 si jel jenom, jasně. No a právě zajímalo mě, tak bydlíš na Králáku, takže to máš kousek jako na Harcov, kolem přehrady a tady prostě do lesů. Kam nejdál, nebo kam na nejlepší místo si zajel? Hele, brácha si pořídil silniční motorku, takže my jsme si dali pak tripy i spolu někdy, jeli jsme na nějaký místa a nejvíc, co si pamatuju a fakt bylo pěkný, kde jsem si fakt od garáže dojel až na to místo a nazpátek, zbylo mi asi nějakých 14% baterie, tak byl Josefův důl. Do Josefáče až na přehradu. Přesně tak. Hezky. Až za přehradu dokonce. Jo, tam byl nějaký Vietnamec, tam je nějaký kostel, myslím, že tam je, parkoviště, nějaký hřiště. Tak tam jsme dojeli, koupili jsme u Číňana nějaké občerstvení, pokecali jsme s bráchou a pak jsme si dali zase nějakou výšku na zpátek. A bavilo tě víc teda to krosit v tom lese, nebo takhle jezdit na výlety jako na chill? Hele, baví mě oboje, ale spíš asi ten les, jo. Asi ten les a pak že časem mě začalo bavit víc. To, k čemu se dostaneme. A to je teďka tvůj třetí projekt, nebo respektive tak bavili jsme se, než jsme začali natáčet, že Surona už si vyměnil za oktávku, ne, už to není oktávka, je to furt oktávka? Místo dvojkový oktávky je to jedničková oktávka, kterou jsem chtěl a fakt jako super. Takže elektřina vyměněná za naftu a hotovo. Přesně tak. Takže Surona už se zbavíš a přestaneš točit, nebo už na to nebyl stejně čas? Hele, jako teďka poslední 2 roky na tom, minulý rok jsem byl snad 2krát, tenhle rok snad jenom jednou a to si vem teďka máš polovinou června. Je to takový málo času na to a ten čas prostě investuju teď do jiných věcí. Jo, takže pokud by někdo z vás chtěl koupit terénní motorku elektrickou značky Suron, na kterou vlastně teda nepotřebuješ řidičák, je to tak? No, ono to tam je trošku spoludný, jo. Když s tím jezdíš po silnici, ona není homologovaná, takže jako na značky to mít, aby si správně jako podle zákona mohl jezdit. Takže po lesy, na lesy a nakrosit to přes pole dobrý, takže kdyby náhodou někdo z vás chtěl a měl zájem, napište Michalovi na jeho Instagram. Jak to máš? Michal Pufa Morávek. Dám to přesně do popisku. Tak jako vždycky. Výborně. No a co je to třetí, teda nejlepší? Když zahazuješ motorku, tak ti zbyde zase jenom parkour a abys nedělal jenom parkour, tak si začal to, co máš rád od malička a to je? Urbex. Co je Urbex pro lidi, kteří to neznají? Hele, je to jakoby, dá se říct, kdybych to jako popsal, dostat se za nějakou zónu. Je to taková prostě vášeň, objevování, prozkoumávání nějakých opuštěných míst, budov a tak. Mám pocit, že to je dokonce Urbex, zkrátka z angličtiny jako Urban Exploring, takže přesně prozkoumáváš tu městskou džungli. Jo. Já vím, že už přesně jako od malička jsem tě viděl, kromě skákacích videí, že jsi přesně tady fotka na Facebooku někde a tady nějaká ruina a tady rozpadlina. Co tě na tom nejvíc láká? Hele, dřív to bylo samozřejmě, teď je to ta historie, ta duše toho místa celkově, co se tam dělo a tak. Baví mě to prostě o to se zajímat, asi máme to i nějak v rodině, tu historii. Ale dřív jsem to měl spojený se skákáním. Brácha tam jel s objevováním a já s objevováním a proskákat co nejlíp, prostě jako apokalypsa nějaká, víš, jako proskákat a utíct z té budovy. To mě bavilo, což nějaký videa jsou ještě taky na mém starém YouTubeovém kanále. Kolikrát, že ho připomínalo všechny ty nedostavěné fabriky v Rusku z těch parkourových videí, které jsme měli jako inspiraci. Kde se vlastně dají najít takovýhle místa a budovy? No, kdo se v tomhle pohybuje, tak ví. Já nebudu asi jmenovat úplně přesně, to chci ctít pravidla, nepsaný pravidla Urbexu, ale
dá se říct, skoro všechno se dá dohledat na internetu. Ty lidi, co to nemůžou najít, je to, dobře, že to vlastně nemůžou najít. Protože... Že zároveň neinvestují moc času do toho to najít. Já fakt jako po večerech někdy trávím 2 hodiny, 3 hodiny hledáním prostě nějakých míst, když mě to fakt jako zajímá. A bylo to párkrát takový, že jsem fakt moc jako nenašel, ale ta píle se pak vyplácí a fakt jsme byli na některých dobrých místech pěkných. A jezdíš po celé České republice nebo jenom tady někde po okolí a stačí to? Protože je tady hodně míst. To, co mám jako takovou myšlenku v hlavě, zároveň toho času není tolik, takže se nemůžu tolik dovolit cestovat jako nějak extrémně daleko. Jezdíme teďka hodně to okolí do nějakých 100 kilometrů tady, jako i víc samozřejmě, ale snažíme se prozkoumat co nejvíc to okolí. Mm-hmm. Já mám v mobilu, tam mám složku Urbex, tam je třeba, co jsem si udělal v průběhu, můžu tam mít 100 až možná 150 lokací, kde je popis, vždycky souřadnice, kde to je. A prostě mám tam hodně míst, co je hodně daleko. Takže mám to jako v plánu jezdit i dál, ale zatím tady i to okolí. A chtěl bych i za hranice, ale... To jsem se tě chtěl zeptat, jestli to držíš pořád v České republice. Zatím Česká republika. Nebo jestli tady přes hranice do Německa, do Polska něco si našel, nebo víš, že tam je? Vím, že tam je. Některé místa jsou i furt v České republice, ale kousíček od hranic. Mm-hmm. Jo. Mám tam nějaký typy, luxusní typy, co jsou v Německu, v Polsku, jak říkáš. V Polsku mám můj brácha, jak taky jezdí, tak jel do Polska k moři a byl tam je takovej opuštěný hrad prostě. Extrémně velká stavba, luxusní na fotky, všechno. Tak to bych třeba taky jednou chtěl, no. Ale vím prostě o nějakých dost místech a samozřejmě mám i nějaký mapy, kde se to dá sehnat, no. Jak těžký je dohledat potom nějaký informace, tu historii k těm místům? To asi zabere víc času, než jako najít, hele, tamhle 10 kilometrů za Libercem je opuštěná fabrika. Jo, někdy je to dost těžký, samozřejmě snažím se jenom hledat co nejvíc v těch dokumentech, když najdu na internetu a tak, ale samozřejmě snažím se, když už si fakt nevím rady, tak se snažím i nějak dopomáhat tím ChatGPT samozřejmě, jo, já jako úplně nejsem na nějaký takovýhle věci, nějaký to AI a tak, ale někdy prostě to využiju, ale samozřejmě pak člověk musí dohledat, protože někdy AI samozřejmě vyplivne nějaký úplně extrémní nesmysly, takže už tak nějak jako se to snažím dávat dohromady, no. Ale jo, jako je to těžký, no. A tak ty jsi z toho udělal zase tu chuť a vášeň tvořit, že jenom nejezdíš a nikdo přesně vlastně tak o tom neví, ty jsi udělal samostatný YouTubeový kanál, je to tak? Přesně tak. Pufa Urbex. Tam jsem koukal, že jako docela to jede, běží, tam máš x tisíc odběratelů. Jsou lidi, kteří tě v tom spíš podporujou, anebo ti nadávají, vole, kam to zase lezeš? Ta komunita, co tam je, právě já jsem chtěl oddělit komunitu parkourovou a Urbex komunitu, aby jako řekl bych, že většina, no, třeba 90-95% urbexové komunity ani neví, že dělám nějaký ten parkour a takovýhle. Jo. A ani to nějak neprovozuju v těch videích. Tam jsem se fakt snažil jako čistě dokumentárně to udělat, protože mně se líbilo jakoby dokumentární videa, já sleduju vo všem. Jo. Na Netflixu, na YouTubeu, cokoliv, i nějaký podcasty o tom. No a bavilo mě prostě, kdyby někdo dělal Urbex dokumentárně víc. Jo. Tak nějak neprozradil, ctil ty pravidla toho Urbexu. Jasně, není ale to tady a tady odbočte doprava a tady to tak, je. Jo. A sdílet zároveň trošku historii jako toho místa. Jo, někdy, když to nenajdu, tak i tak třeba natočím to video, ale mrzí mě, že k tomu není třeba ta historie, jo, ale snažím se na tom potrpět, aby tam aspoň trošičku špetka té historie k tomu místu byla, aby věděli. A když jedeš natočit, nebo takhle, najdeš si nějaký místo, víš, kde je, jedeš tam, natočíš video a teprve potom třeba dohledáváš tu historii, nebo se nejdřív snažíš všechno dopředu už vlastně jako zjistit, abys případně to mohl komentovat už na tom místě. Přesně tak, jo, jako snažím se tak nějak oboje. Někdy není tolik času, takže zjišťuju až pak potom, jo, ale většinou tu hrubou kostru toho se snažím dohledat už na začátku. No. Někdy bylo sranda, samozřejmě veškerý místa se nepovedou. Vyjedeš na místa, jeli jsme na 3 místa vytipovaný a ani jedno nevyšlo. Zbouraný, nedá se už dostat. Jo. Takže
jsme byli akorát samozřejmě naštvaný a zbytečný čas, ale aspoň víme, nás to poučilo. A zase jsem zapomněl původní myšlenku. To nevadí, hele, skočíme, další myšlenka, která mě napadá. Ty to neděláš sám, říkal jsi, že jsi začal s bráchou, že jste začali jezdit na tyhle ty výlety, ale teď ve videích, který jsem koukal, tak jezdíš tady se svým dlouholetým kámošem z Liberce, ale někam jedete i třeba s partou dalších lidí. Jsou to všechny jako tady kámoši liberecký, nebo to jsou urbexáci, se kterýma se seznámil a je to prostě dáte se dokupy? Hele, dá se říct, že od té doby, co jsem založil YouTubeový kanál, co jsem si řekl, že to chci opravdu jako takhle natáčet, můj brácha zakládá teď rodinu, takže nemá tolik času a já ho samozřejmě nechci otravovat, tak kámoš, s tím jezdím teďka nejvíc, na tom jsem byl vlastně ze začátku ne, ale jezdíme furt vlastně a doplňujeme se tak trochu, aby jsme byli v malé skupince, ne tak nějak jako, jak to říct, podezřelí. A stejně my si tak nějak jako nejvíc rozumíme, takže on taky někdy vidí některé věci, co já nevidím, když to tak řeknu. Takže jako doplňujeme se pěkně a ze začátku jsme jezdili v pár lidech, co jsem znal i skrz toho Surona a tak a říkali jsme si, že bychom to mohli zkombinovat Suron a Urbex dohromady. No pak to nějak časem nevyšlo samozřejmě. Ale ze začátku jsme jezdili takhle ve více lidech, že jsme se sešli i na tom místě a měli jsme někdy i tipy od lidí, že jsme byli i s lidma, jako co jsme od nich měli tip na to místo. No, já jsem koukal, že nejpopulárnější video na YouTubovém kanále je prostě návštěva té nacistické továrny podzemní a tam přesně to je skupina lidí. Jo, vypadá to, že tam je člověk, jenom jsem to prolítnul, ale přesně jako člověk, který už tam byl, takže ví, kudy vás tam vzít, že jo? Jo, přesně tak, takový místní průvodce. Místní průvodce. Že tam jako jezdil často a má to prostě úplně jako nachozený, jo, že tam je od malička, takže. A máš, já nevím, je nějaká urbexácká skupina na Facebooku, kde si píšete tipy nebo na co si dát pozor a takhle? Tam je taková jakoby, ne úplně pozor, ale sdílíme spíš jakoby svoje zážitky, dá se říct, ctíme všechny ty pravidla samozřejmě, když ne, tak jsou hnedka odstraněný. A jsou dvě skupiny, ve kterých jsem na Facebooku a pak samozřejmě spíš časem se rozjeli takový ty, když to tak řeknu, jako větší urbexový jména, s kterýma jsem tak nějak v kontaktu a určitě máme do budoucna v plánu nějaký videa spolu. Už se domlouváme dlouho a říkali jsme, že v létě bychom mohli něco vymyslet. Mám tam i jednoho borce, co jezdí hodně do Německa, spíš jenom německý urbexy. A taky jsme prostě domluvení, že něco vymyslíme časem. Je nějaký typ lokací, který tě baví víc? Máš radši továrny než starý vily třeba, nebo je to jedno? Hodně mě baví i to dobrodružství, samozřejmě k tomu nějak se dostat, takže bunkry podzemní. Teďka to bych řekl, že je i nejúspěšnější video na YouTube, starý bunkr na Jaderný Hlavice. Tam jsme vlezli prostě takovou škvírkou malou, jako fakt tam musí sklouznout, aby se tam dostala. On je zasypaný, takže není jiný místo, kudy se tam dostat. Jo. A takže bunkry, to mě hodně baví a samozřejmě to, co má takovou ten nádech toho adrenalinu, jo, že mám rád jako nemocnice, i když moc jsem jich nebyl, ale creepy věci. Jasně. Sanatoria. Hodně sanatoria bych chtěl, ale prostě poblíž jich moc není, takže pak časem budu jezdit dál, ale sanatoria, ty mají velký prostě příběh a my většinou třeba, když nejedem někam takhle něco natočit, tak já se snažím udělat i dokumentární spíš ze světa nějaký video, jo, že se stříhám se svým komentářem a mluvím trošku víc k té historii. Jak dlouho ti jako takový jedno video vlastně trvá, včetně toho třeba researche, těch příprav, hledání těch informací? Je to den? Je to týden? Děláš jedno video? Nebo? Ale ono se to nezdá, ale v jednom je to dost náročný. Jo, ten kámoš, co se mnou jezdí, tak jezdí prostě se mnou na průzkumy a tam to asi hasne. Jo. Sem tam točí něco na GoPro ještě, co mám, aby jsme měli trochu víc záběrů a samozřejmě točí i něco, co já nezvládnu natočit. A no, jedno takový video třeba, já bych chtěl dělat 20-minutový až do půl hodiny videa. Jo. Mě samotného baví takovýhle jako dokumenty, ne až tak extra dlouhý, ale baví mě i dlouhý. Takže takovýhle třeba 20-minutový video, s tím, že samozřejmě člověk musí přemýšlet, jak to bude vypadat teď ten zvuk. Já jsem koupil i mikrofon, aby byl lepší zvuk, že jo, všechno. Jak říkáš, dohledávání těch informací, vůbec té lokace.
No, řekl bych, že vydávám jedno video týdně na YouTube, víc prostě nestíhám. Tak bych řekl, že hele, ten střih, jestli mi může trvat nějaký 4 hodiny, jo. A řekl bych celkově se vším všudy, že jedno video, tak 12 hodin. Se vším všudy, ale je to roztohaný přes ten týden, takže a když pak třeba nemám večer do čeho píchnout, tak to prostě stříhám video. Najednou boom 2 ráno a si říkám, ty krásně. Jo, to znám. Ale naštěstí mám teď jako takovou práci, do které nemusím brzo ráno vstávat, když nemám nic dohodlýho, takže je to v pohodě. Jo. A teď mě ještě napadá, dokážeš si představit, že bys pověsil parkour na hřebík a Urbex bude to ten hlavní směr, kterým se vydáš? Nebo chceš to tak mít právě třeba i s tím YouTubeovým kanálem? Přemýšlel jsem nad tím, říkám si, rozjedu ten YouTube, uvidíme, chtěl bych to předat jakoby mým stylem těm lidem, což docela bych řekl, že má úspěch, což jsem rád. A po čase přišla i ta monetizace, že budu vydělávat penízky na YouTube, což jsem si říkal, wow, tyjo, jako, že to jsem si taky jako chtěl někdy zkusit, co to obnáší, což musí být hodně člověk aktivní a hlavně v dnešní době, víš co, já jsem nechtěl dělat content, mě baví tvořit content, ale ne stylem bizáru. Jo. To je prostě, já si chci zachovat ten svůj styl a prostě když to hodí nějakou kačku, tak prostě super, jo. A říkal jsem si, že muselo by to být natolik dobrý, aby prostě to, že ho vydělávalo ty peníze, já měl tu motivaci víc jezdit na ty místa a když by to bylo až moc dobrý, tak možná i jo, těžko říct, já nevím. Já si myslím, že takhle, i když třeba už od té doby, co jsme založili H-Vision, takže už je to teďka šestý rok, tak jako moje aktivní trénování parkouru šlo do kytek jako totálně, ale pořád je to moje srdíčko, pořád je to moje láska a věřím, že se k tomu zase jako aspoň sám pro svoje nějaké potřeby, ne vůbec vidinou soutěžení a podobných věcí jako vrátím. To znamená, dokážu si určitě představit, že pokud tě Urbex se rozjede, tak pustíš kroužky a budeš si trénovat zase sám pro sebe, pro svoji radost. Jaký je největší nějaký fuck up, který jste zažili? Který se tam stal na Urbexu? Ty kráso. Jako... Naběhnul na vás sekuriťák, nebo divočák, nebo pes, nebo já nevím Skoro co si řekl všechno, tak to bylo, akorát to zvíře bylo trošku jiný. Hele, jo, jako staly se nám fuck upy, samozřejmě takový, my jsme to, že když jedeme na to místo, tak než vůbec vyjedeme, zjišťujeme, jestli se tam dá dostat, jestli to není nějaký zabezpečený, chráněný, jestli to má majitele, teďka a tak. Když dojedeme na místo, tak si to stejně obšancujeme, podíváme se, ten kámoš, co se mnou jezdí, tak on má velkou zkušenost se security službou, takže ví, čidla, kamery, on to má prostě v oku a jdeme teďka, byli jsme u nějaký ozdravovny a vypadala dobře, prostě až moc dobře podezřele, že aby byla opuštěná. Já jdu, ale nic nevidím, žádnou kameru, žádný čidlo, nic. A Bréňa, to je ten člověk, co jezdí se mnou, říká, čidlo tamhle vpravo nahoře, 2 kamery tamhle v rohu. Říkám, what the fuck? Říkám, kámo, kde to vidíš? Teď já nic nevidím, tyjo. A pak, když jsem se podíval povzdálí, tak měl pravdu, ale on to vidí prostě hnedka ve vteřině. On ví kam koukat, přesně, no. Jo, jinak, co jsme měli, kde byl jako největší úspěch fuck upu a potkali jsme tam lidi, jak na seto. My jsme byli v jedné továrně velký opuštěný, při příchodu slyšíš rámus, jak kdyby někdo trhal železný prostě nějaký traverzy nebo něco. Jo. Přijdem tam, skupinka snědčích lidí, čau chlapi, a vidíš, jak tam prostě nakládají železo, jo, jak to zbavujou. Což bylo ještě jako v pohodě, jo, ty byli cajk, jo, oni říkají, točí to video, jo. Říkám, hleďte si svýho, my si budeme hledět svýho. My pojedeme svoje, přesně tak. No a teď prostě jdeme dál, procházíme to, fakt velká továrna. A první, já jsem zrovna na to nedávno koukal, jo. Byli jsme nahoře, lezli jsme po žebříku, střešní jakoby patro, teď tam jsou vejtahy, zavřený vejtahy a na Instagramu Pufa Urbex, když tak nejnovější video, tam to uvidíte a my vždycky s kámošem, kdo půjde první, že jo.
A říkám, ale já natáčím, víš co, takže běž to omrknout. Ať tě mám v záběru, jasně. Běž to omrknout. Nejde úplně o to, ale nechci úplně ten první, víš co, kontakt mít já. Borec otevře výtah a tam borec prostě natažený, tyjo, nějaký bezdomovec prostě ve výtahu a Breňa říká, jo, sorry, tyjo, on vykulenej, že jo. Říkám, dobrý, tyjo, co se nám stane? Borci, co tady berou železo, tyjo, teď tady spí bezdomovec, hustý. Jdeme do další části a úplně se koucháme, že jo, tam ještě nádherný starý stoly dřevěný. A říkám, wow, tyjo, to je pecka. A teď Breňa. Zas nějaký dveře zavřený, tyjo. Otevírání zavřených dveří, to je paráda prostě. Vezme zakliku, otevře, teď borec tam nějaký fetucínko, nějaký feťák prostě, jestli můžu prostě, tak budu citovat, co vyloženě řek. Píčo, úplně si lek, Breňa taky, tyjo. Teď on borec tam měl nějakou takovou tu elektrickou čokoládu, jestli víš, jak to vypadá, taková kostička, jakoby. Asi vím. Nevím teď, na co to vyloženě funguje, jo. Tak toho borec si to dal takhle k voku a jak měl úplně vyjetej ten mozek, říká, ty vole, tak teď jsem Terminátor a teď koukám přes tohle a teď si vem, kdybych to měl v oku a my nevíš prostě, co tenhle člověk, jestli najednou tě napadne nebo mu cvakne, víš co, říkáme, jo, hustý, no. Tak borec si zase zašel, teď tam dělal nějaký rámus, tyjo, my jenom za rohem, ty kráso, tak to bylo dobrý vzrušat, jo. Naštěstí jako v pohodě, ale v tu chvíli jako tě to trochu vystraší, že? A jdeme dál, procházíme poslední chodby, kancelářský místnosti a tak. Říkám, tak teď už nás nic nepřekvapí. Tentokrát beru za kliku já. Otevřu a tam takhle schoulenej bezdomovec spí v jedné kanceláři, ty vole. Říkám, kam to je ráj úplně divno lidí. Jo. Takže prostě jako, přes časy, no, musíš zůstat v kanceláři. Jako tam byly, fakt je to utahalo, to je prostě pracant a až se z toho opustila celá budova a on tam ještě je. Nemá potřebu chodit domů, že jo? Může bydlet v kanceláři. No a i zvířata jsme měli, jakože teď jediný, co si vybavuju, určitě toho bylo víc, jo, ale co mi utkvělo hodně v hlavě, procházeli jsme, co to bylo, prasečák, starý prasečák, jo. Ale nevyběhlo prase. Procházíme to, už to byly jenom spíš takový skelety budov. Procházíme to úplně ticho, víš co, když jdeš, slyšíš svoje srdce prostě, jak jenom dejcháš a to. A teď taky zase potichu záběr a nikdy nevíš, co na tebe číhá prostě za rohem. Což je zároveň taky ta kapitola toho adrenalinu prostě, co máme rádi. A teď jenom dělám prostě, projíždím tu krajinu a vždycky detaily prostě na ty budovy a tak. A najednou vyběhne nějaký jelen, to bylo vodost větší než my, to bylo hovado, tyjo, teď to začalo dupat. Mně se úplně stáhlo srdce, říkám, tyjo, si děláš prdel, tyhle. Ale dobrý, jako zdrhnul a já dement neměl zaplay zvuk, takže v tom videu je to bez zvuku. Tak jo. Aspoň, že tak, možná tvoje nadávky by nikdo nechtěl slyšet. To je pravda, no, ale jako fakt jsme se lekli, protože to vystartovalo, naštěstí ne směrem k nám, ale teď to vyběhlo z keře úplně zapadlýho. Hustý. Jaká je nějaká základní výbava, kterou by měl každý urbexák mít? Baterka, mobil, vysílačka, já nevím, Walkman? No, jako jsou určitě jako nějaký věci. Já mám takový svoje jako základní oblečení, co beru. Musím si pořídit konečně nějaký pořádný boty na ten průzkum, protože já chodím tady v konverskách, jo, svých. Po střepech někde to nechceš. Sklidil jsem dost velkých hejtů, hodně hejtů za zimní videa, kdy chodím v letních konverskách sněhem, jo, lesem. Což jako chápu samozřejmě, vždycky můžeš na něco šlápnout. A lidi se bojí, abys neprochladnul. No, je mi to jasný, tyjo. To je jako vždycky jenom konverský v létě, to je určitě AI, tyjo, a tak. To jsem se taky setkal, jo. Úplně jsem nechápal. No každopádně chtělo by to nějakou pevnou obuv na sebe, nevím, nejlépe samozřejmě něco černýho, nějaký maskáče nebo něco s kapsama, více kapsama, aby se ti vešly nějaký ty věci, že celkově, protože já nosím sebou baterku, powerbanku, mám sebou ty mikrofony, GoPro nosíme. Jasně, jedna věc je, když jsi urbexák, který jde urbexovat a druhá, když jdeš ještě natáčet, tak jasně, je prostě no, jako věci na natáčení. A počítat předpokládám s tím, že se zamažeš, že prostě prolejzáš úzkýma věcma. Vím, já sám jsem prolez, hele, já jsem šel asi do 2 do 3 budov za celý svůj život a to vzrušení toho, že vlastně nevíš, co je přesně za těma dveřma, kam nakoukneš a zároveň každý divný zvuk, který slyšíš, se v tobě
hlavě úplně jako vaří. Je to jako super pocit, no. Takže jako ještě, že rukavice dobrý na některý fakt špinavý místa. Já když se podívám zpětně, když jsme byli teďka v nějakém tunelu, který byl fakt zaházený prostě bordelem a ty bezdomovci skladovali, tak když se na to podívám, tak jsme měli mít asi jako rukavice. Na nic jsme nešahali, ale jistota je jistota. Hlavně ta pevná obuv, no. Říká člověk, který ji nemá, ale dbejte na to. A ještě mě napadá, když takhle jedeš někam, tak dáváš vědět někomu doma, kam jedeš? Protože známe příběhy přesně, kde jsou lidi dobrodružní, vyrazej a zmizej a... Jsme dal brouka do hlavy, no, jakože... Tím nechci nic přivolávat, ale právě je to taková ta pojistka toho, že prostě hele, mami, tati, nevím, čau, dneska jedu tam, kdybych se za 8 hodin nevrátil, tak... Ale asi nedávám, jako většinou to víme, jenom je to v okruhu našich 2 osob, nebo můj brácha, ten se dost často, taky zajímavý, jsme si prohodili role, že brácha dohledával dřív lokace a jezdili jsme spolu a teďka můj brácha vlastně mi sem tam napíše, tyjo, tahle lokace poslední, kde jste byli, tyjo, kde to je a to dává se, takže jako dobrý je to, no. Je to super, ale nedáváme vědět, no, nebo já nedávám, on asi Bréňa, jo, protože že jo, já děti nemám, ale ten Bréňa má 2 děti, má přítelkyni, takže ten myslím, že dává vědět, ale nevědějí úplně vyloženě jako přesně kam jezdíme. Jo. Kdybys měl začínajícímu urbexákovi poradit, kam vyrazit na první místo? A nemůžeš říct samozřejmě kam přesně, ale... Jasně. Hele, dobrá otázka. Ze začátku by bylo dobrý asi, aby šel s někým, kdo už se tomu třeba věnuje. Jo, aby měl takovýho jako zároveň trošku průvodce, na co si dát pozor a tak, protože je tam dost aspektů, jak se člověk může zranit. Možná já někdy taky hazarduju trošku víc, protože jak mám prostě ten parkour v sobě. Parkourová průprava ti dá víc možností. Jo, hele, jako byli jsme v opuštěných velkých místech a dostal jsem se tam jenom já, protože rád lezu někam, že jo, ale nedoporučuju to úplně. Ale podívaj se na místa, kam se jen tak nikdo nedostane, že jo. No, takže aby měl toho člověka sebou určitě, aspoň s nějakou malou zkušeností a ze začátku si myslím, že by bylo dobrý asi nějaká třeba jenom chatka, víš co, opuštěná chatka, tam úplně asi nic ne to. My jsme na pár taky byli a vlastně podíváš se, hezká příroda a většinou to obklopuje a není tam úplně vyloženě, co se může stát, ale fakt jako dávat si pozor, protože většinou ty staré objekty jsou už měkký, prohnilý, dávat pozor, kam člověk šlape, ať na nic nešlápne, na co šahá, prostě bej to stražitej hodně. Jo, vlastně teďka už to můžem říct, protože už to nejde zrealizovat, ale tak 3 roky zpátky by byla špatná rada posílat lidi v Liberci do textilany, že jo, třeba. Jo, jasně, no, tak to taky můžu říct story time k tomu. My jsme tam byli, říkám, hele, pořádám večer akci a nemůžu si dovolit věc někam daleko, takže musím být musím být u nás prostě. To klidně to řekni, už je to zbouraný, stejně se tam nikdo nedostane. Jo, prostě bylo to v Liberci, že jo. Ale já už to mám tak v sobě, že prostě neprozrazuju ty lokace. No a proslulá Libercem, že jo, textilana opuštěná, ale taky bezdomovci se tam hodně jako scházeli a bylo tam i výbuch nějaký varny a tak, takže v základech to bylo asi nějaký dost poškozený už za ty léta, ale oni to nemohli zbourat, protože nějaká chráněná památka, že jo. No, takže pro ty urbexery rádi tam chodili. My jsme tam teda byli v sobotu před tou akcí, podívali jsme se tam, vypadalo to jako vždycky, když jsem tam byl třeba před 10 lety, tak to vypadalo furt stejně, nějaký stan uprostřed bezdomovců, tak jsme je nerušili, ale prošli jsme to. Mám taky z toho video vlastně na TikToku. Nic se tam vlastně úplně nestalo, našli jsme tam nějaký podzemní prostory. Druhý den vidím video, textilana jak spadla. My jsme tam den předtím byli a vypadala úplně v pohodě, takže jako fakt nikdy nevíte, kdy se to může prostě stát. Z ničeho nic, uprostřed budova se rozpadla a začala se sunout k zemi. A říkám, to si děláš srandu, ve mně se to tak stáhlo, tyjo, že jsem si normálně představoval, jak bych reagoval, kdybych byl uvnitř. Jasně, že bych běžel k nějakému východu a k nějakému asi oknu. Těžko říct, no, jak člověk zareaguje v tu danou chvíli. A i přesto tě to pořád láká dál. Ale prostě pro mě je to vášení, jo. To je jako ten parkour, je to takový životní styl. No. Až teď vlastně jsem to, protože mě baví jako tvořit a předávat, tak jsem to začal i dokumentovat, no. Ale jo, prostě ve mně tohle je a mám rád ten adrenalin.
Napadá mě poslední ještě otázka. Když jsi říkal, kdyby někdo chtěl začít, měl bys kontaktovat někoho, kdo s tím má zkušenosti, seš otevřený tomu, aby ti někdo napsal a vezmeš ho sebou, anebo chodíš prostě se svojí skupinkou? Může napsat, můžeme se nějak dohodnout, není to úplně o tom, píše mi dost lidí, fakt jako otevřu třeba ten Instagram, já jsem založil ten Instagram, že jsem si řekl, že i jakoby oddělený Instagram budu mít na Urbex a tam fakt píše jako hromada lidí. Odepisuju jenom někdy a fakt jako zřídka na nějaký smysluplný to, protože nejčastější, kde to je. Klasika. A to vám správnej urbexák nikdy tak neřekne. Většinou to prostě ani nezobrazím nic, ale tak no, ale určitě jako když to bude dávat smysl, tak ať lidi napíšou a není problém se dohodnout a třeba možná i něco vymyslet. Tak jo. Hele, Míšo, moc krát děkuju za zajímavý rozhovor. Pokud vás zajímá tvorba o opuštěných místech nebo i o parkouru, nezapomeňte Michala sledovat na Pufa Urbex anebo Michal Pufa Morávek. Přesně tak. Říkám to správně. Michal Pufa Morávek, je to tam zkrácený. Výborně. Tak jo, díky, měj se. Já Čau. taky. Čau.